Nechci nejdražší provázku a vyřemnovat. Tak ještě představím, teďkom bude mluvit Honza Bednařík a ten jakoby konceptuálně do toho úplně nezapadá, ale tak jako osný můstek trošičku existuje. Jako kdybyste náhodou vás zaujala předchozí talk nebo předchozí talk a váš problém byl v tom, že jakoby ta syntaxe JavaScriptu nebo nějakého specifického chování je vám jakoby hodně nesympatické, tak třeba by vám to mohlo pomoct jako CapiScript, který vám takom představí Honza. Tak, můžeš. Tak já jsem teda Honza Bednařík, kdo mě neznáte. Dvakrát jsem chyběl, takže... Píšu si. Ano, já jsem zde dva, tak teď už to chodí pravidelně. A připravil jsem si tady prezentaci nebo talk o CapiScriptu. A asi se rovnou do toho pustíme. Jenom bych chtěl říct, že to sem zapadá docela dobře, protože ty předchozí dvě přednášky vlastně byly hodně dobrý a věřím, že půlka lidí tady si chce hned začít nainstalovat jako GNOME a programovací pro desktop. Počkej, že půlka už instaluje Meteor na mobilu a tak. Ale protože když neznáte JavaScript a pustíte se tady do těch věcí, tak ne ty výborné technologie jako ten GNOME a ten Meteor, ale ten sám JavaScript vás může trošku jako zklamat a může vás trošku klepnout přes prsty. A tak abyste si ten krásný dojem z těch prezentací neskazili při té praktické realizaci, tak si pojďme něco o JavaScriptu a CopyScriptu. A začneme s JavaScriptem. Jestli to bude. Jo, tady ještě co nás čeká na té prezentaci. Takže si řekneme vlastně, proč říct JavaScriptu ne. Potom se naučíme, jak z JavaScriptu udělat CopyScript. Podíváme trošku podrobněji na ten CopyScript a potom si povíme něco o tajemství designu programovacích jazyků. Takže nejdřív temná historie JavaScriptu. Protože kdo z vás, vlastně ne všichni tady jsou webaři a někteří třeba začali ty weby dělat jako docela nedávno. Jsem začal někdy ještě na základní škole, někdy o 10.7. a začal jsem některé věci, které bych třeba ani jako nechtěl, třeba se týče JavaScriptu. A toto temná historie. Takže JavaScript vznikl v roce 95 během války prohlížečů. Když to někdo odsud je, tak... Mě mozek by nějak zastínil to prohlížečů nějaké války. Byl to prostě tenkrát vlastně měl Netscape nějaký asi 90% podíl na poli prohlížečů. Explorer byl ve verzi 1 nebo 2 a Microsoft se snažil prostě si tam taky jako se na tohle pole dostat. A bylo to prostě taková doba, kdy ten vývoj byl takový jako docela překotný, když se tam dostávaly nějaké nové věci, nebo prostě každý si chtěl urvat něco z té nové technologie, z toho internetu a Netscape tam měl to většinu, Microsoft na ní nějak se snažil prostě se taky prosadit. A byla to vlastně první válka prohlížečů. Dřív to byla jenom válka prohlížečů, dneska jsem ji říkal první, protože po letech vlastně Explorer získal tu většinu zase majoritní on a přišli Firefoxy a Query a Chromy a ty věci, které ho zase zasadili, což je jako druhá válka pro prohlížečů, která teďka nějak končí a... Ale stáváme se na všetí. Browser Wars, to je prostě taky známý termín. A vlastně tenkrát vůbec jako se neskriptovalo na straně vlastně prohlížeče a Netscape chtěl mít to jako něco navrch, tak chtěl vytvořit nějaký skriptovací jazyk, kde prostě běží nějaký prostě jednoduchý, trošku to dělat interaktivní, jo, protože tenkrát to bylo všechno jenom texty, ty internetové stránky a chtěl tam něco přidat, tak ho napadlo, že tam udělá nějaký skriptovací jazyk a měl být vlastně pro neprogramátory, prostě pro obyčejný lidi, nebo prostě aby byl snadno dostupný prostě těm masám. A protože to bylo v takovým hektickým období, tak Brandon A., který tam na tom pracoval, tak na to měl asi 10 dnů. Takže on během 10 dnů navrhl celý nový jazyk a implementoval ho vlastně jako měl první implementaci. Takže to bylo prostě jako všichni tady jako asi programátoři a každý si dokáže představit, nebo asi zhruba ví, co zvládne za 10 dnů vymyslet a naprogramovat.
a on v té době dělal jako celý nový jazyk. A trochu to potom vypadá. Ale vy jste potom prostě dál v přednášce si říkali, jako proč něco tak je, tak těch 10 dnů jako sled na to, že to asi jako nebyl úplně blbec, ale že prostě měl třeba málo času to nějak promyslet a udělat to dobře. On vlastně původně tam přišel s tím, že udělal ten skriptovací jazyk, ale chtěl vlastně postavit na schému. Ale byla velmi populární Java, nebo v roce 95 začínala Java. A prostě vždycky, jako jim líbilo, tak oni se chtěli ještě navíc jednak chtěli mít něco podobného, jako ta Java, a chtěli se svýst na té popularitě, která začínala, proto se to jmenuje třeba JavaScript, i když to Javou nemá nic společného. Musel být syntaxi, ale nejdřív se to jmenovalo LiveScript, nebo ještě předtím to nějaký. Mělo to jako být LiveScript, ale těsně předtím, než to vymyslí do toho prohlížeče, tak to pojmenovali JavaScript, aby na tom slově Java vlastně získali nějakou popularitu. A ten jazyk vlastně byl ušitej rychlou jehlou a velmi rychle vlastně se to zalíbilo Microsoftu, který dělal Explorer, takže do 93 Exploreru vlastně udělal taky implementaci JavaScriptu, zase svou. A ten počáteční vývoj byl takový, že prostě Netscape si přidával nějaké funkce, co se hodil jemu, Microsoft si přidával, co se hodilo jemu, a nebyl tam žádný prostě standard, nebo něco prostě podle čeho by se jelo. Takže prostě to tak vzniklo, ten udělal to se líbilo lidem, tak ten druhý to udělal taky, to se udělal něco jiného, a bylo to prostě takové lepení různých věcí. A potom jako standard vlastně pro JavaScript nebo ECMAScript přišel později asi o 2 roky, ale v té době ještě předtím rokem 2000 nebo skoro do dneška byl takový problém, že prostě dostat nějaký standard do prohlížečů to nešlo, že prostě ty firmy si jeli po svým, vzniklo třeba tenkrát v té době CSS a prostě než nějaký jako jednoduchý věci se tam dostaly, prosadili jako z těch standardů do té implementace nějaké rozumné, tak trvalo prostě roky. A vyloženě jako roky a vlastně tak prostě ty standardy toho JavaScriptu trvalo roky, než se tam dostali, a zároveň se udržovala nekonečná zpětná kompatibilita, že oni si prostě nemohli znovu verzi dovolit nějak to zahodit tu funkčnost, která fungovala v té staré verzi, a to je takový neduch těch prohlížečů až do dneška, že třeba Microsoft Exploreru to zlomil až nějaké verzi 7, takže 6 ještě hodně blbá, a od 7 a dál už se to začíná jako trochu zlepšovat, že už tak nelpí na těch historických paskvílech, ale než se to nějak zlepšit, ale bylo to pod nějakým tlakem až prostě těch ostatních prohlížečů, nebo kterých ho vytlačili z trhu. A ještě důležitá věc, že tenkrát prostě vznikl JavaScript, ale neexistovaly žádný takový debugovací nástroje nebo cokoliv, co známe dneska. První takový významný Firebug vyšel v roce 2006, asi 10 let potom, co vlastně vznikl JavaScript. Takže prostě ta implementace v těch prohlížečích byla jako docela šílená. Nešlo to pořádně debugovat a pro ten vývoj prostě to bylo docela náročný, no. Takže ten ohlas nebyl asi úplně ideální. Co se týče uživatelů, tak ze začátku se ten JavaScript vlastně používal hlavně na různý animované hodiny, různý vyskakovací menu, takové jednoduché věci, ale co bylo jako jeho majoritní využití, byly vyskakovací okna, reklamy. Jste vlezli na nějaký stránky, teďka mám vyskočilo 10 oken různých reklam, a to bylo prostě jako ze strany uživatelů prostě JavaScript se vypínal, jo, prostě skoro každý ho měl prohlížeči vyplay, protože vlastně z začátku vůbec nebylo proti těm vyskakovacím oknům nějaká obrana, a vypadalo to asi takhle, ta reakce uživatelů. Prostě mám tam jako 10 reklam, a třeba od roku 2004 už umí i Explorer blokovat vyskakovací okna, že prostě nějakých
8 let potom, co Explorer se objevil JavaScript a možnost těch pop-upů, tak 8 let potom... Rozbíjí jako na kanálu. Tam to nešlo taky, jo. To je blbost. Vstoupili na nanabu něco jako... Takže prostě ze strany uživatelů to bylo jako moc teda přijatý a hlavně prostě se tam nedělali ty věci, co se tam dělají dneska, takže prostě nebylo to vůbec tak populárně, jak je to dneska a většina lidí to vypínala a zdržovala to třeba ty stránky, to prostě ty pomalý počítače, nějaké ty interaktivní věci. A ze strany programátorů nebo prostě lidí, vývojářů, to vypadalo a vypadá asi takhle. Máme tady nějaký jednoduchý příklad JavaScriptu, si můžete vyzkoušet vlastně v konzoli prohlížeče. Používáte Chrome, tam Command Alt je, tam jsou vlastně interaktivní konzoli, kde můžete psát JavaScriptový kód a rovnou vám to ukazuje, co to dělá. A tady asi většina jazyků, když jako těch ostatních než JavaScript, když zkusíte udělat tohle, se číslo a string, tak vyplivne nějaký error nebo něco, ale JavaScript se to má krásně sečíst, protože on nějak neřeší nějaké jako ty typy zásadně. Měl to být jazyk prostě pro obyčejný lidi, tak... když to sčítat čísla a stringy, tak je sčítaj. Nebo tady taky pěkný příklad, nul, to je tam jako non nebo nil, nebo známe prostě proměna, která jakože nic. A když se pokusíte sečíst nic a, tak nevím, jestli někdo tuší, ale je z toho nula. Takže třeba takový znamenko rovná se, jestli přiřadíte přes rovná se do nějaké proměnné nějakou hodnotu, zkusíte si to v podmínce, jestli ta hodnota, nebo ta hodnota té proměnné je true, a když jo, tak to zformátujete. Co jste nečekali? Zjistíte, že jste si tam vlastně v té podmínce přepsali vlastně tu proměnou. No, je C-čkový, ale třeba jim zkuste jako jazyku vás upozorní na to, že právě to je jako velmi klasický problém, tak třeba v Pythonu, když tohle napíšete, tak to na vás zařade jako syntax error, že prostě jedno rovnítko v podmínce být nemůžete, protože s tím nasekáte spoustu chyb, o kterých se prostě těžko ladí, hledají, debugujou. Já si pamatuju, že když jsem se díval, protože to byly nějaké SDA, když jsem se díval na programování grafiky, tak tam to úplně běžně používali. A bylo to v C-čku. Může být, no. Možná, že je to jenom o tom... To znamená, že patří tam dvě rovnítka. Podíváme se, co se vlastně, jak JavaScript pracuje s dvouma rovnítkama. Když třeba zkusím, jestli to předtím jsme sčítali 10 a string 10 a dokonce se jí rovnají. Takže když se to sčítá, tak se to musí rovnat. Proto ve JavaScript jsou ještě tři rovnítka. Rovnější. Který vlastně řeší ten typ, jestli je to číslo a string a vlastně projímávají to i co se týče typu a nepřetypují to automaticky. Ale kdyby to bylo tak jednoduché, tak by to nebyl JavaScript. Tady máme třeba proměnou, která obsahuje prázdný seznam. Je prázdný seznam true? Není. Dneska. Dokonce s dvouma rovnítkama, když se neřeší typ, takže vlastně seznam a true to jsou jiný typy, tak taky to neprojde. A teďka, když si hodíte tu proměnou do podmínky, do ifu, tak asi už tušíte, jak to vyjde. Je to true. Že prázdný seznam, když si ho porovnáte s true. Třemi rovnítky, dvěmi rovnítky, nikdy to není true, ale když ho dáte do ifu, tak je to true. Můžete brečet, no, nebo aspoň něco, co děláte JavaScriptu. A ještě další takový příklad, zkusíme si myslet nějakou funkci, která vrátí true, pokud nějaký řetěz obsahuje číslo.
Může vypadat třeba takhle. A vezme nějaký string, zkusí ho naparsovat na číslo. A pokud ten, vlastně ten výsledek je typu číslo, tak vlastně vrátí true. A pokud to není typu číslo, tak vrátí false. Potom, myslím si, že na první pohled by to mělo fungovat. Nebo... Sám tři rovnitka, že musí úplně naprosto bezpečné. Jako. Takže zkusíme nějaký test. Neostovka v řetězci, převede se pěkně na číslo. Je to true. Zkusíme třeba JavaScript. Taky true. Taky true. Proč? Zkusíme ten, co, jak vlastně, jak projde ten JavaScript přes parsing a vyjde nám z toho nějaký speciální klíčový slovo, který znamená not a number. A jestli zkusíme zjistit, jaký typ má not a number, tak je to typ number. Takže... Říkám, jako dělalo to 10 dní, takže... je to... Co na to víc, no? Řekli byste, že by to stačilo. Když vám dá pár příkladů a říkáte, že není potřeba, že už nechcete mít JavaScript mít společného. Bohužel je tady taková věc, že JavaScript je vlastně jediný rozšířený skriptovací jazyk pro prohlížeče, takže není jiná možnost. Ještě byl jsi nějaký Visual Basic Script. No, ale ten jako není rozšířený, že... No, není. Ten Active, no, to vzniklo vlastně v tom 2003 taky... To jsou běžte z toho spolu. Bohužel, no. No. A to je fakt mrtvé, no, všechno, už to už myslím, že jako... Už se neuvádí ani jak typ skriptovacího jazyka, když se píše jenom skript. Takže jako, když to jenom zhrnu, tady to první část, to JavaScript, tak JavaScript je prostě taky paskvil, kde prostě... Tady to bylo jenom pár věcí, takových jako jednoduchých, ale je tam toho prostě spousta, na čem se můžete spálit, když nevíte, jak to přesně máte udělat a hlavně prostě, když ještě neexistovaly nějaké debugovací nástroje, nebo když v konzoli Exploderu jediný jste zjistili, stala si chyba, a nevěděli, že tušili jste na nějakým řádku třeba, nebo prostě co, tak hledat tyhle chyby prostě bylo šílený a proto aspoň ze začátku ten JavaScript prostě ze strany veřejnosti byl moc populární, dneska už s tím Firebookem a tak je to lepší, ale furt je to prostě... Ale tak ale bylo to pro lidi, jako. Tak jo. Nečekalo se, že prostě, myslím, že Brandon, když to 10 dní programoval, tak nečekal, že v tom lidi dneska budou psat nějaký operační systém. Malbova. Nebo Meteo. Nebo Gnome. Máme tady ty dvě věci, že prostě ten JavaScript je nedomyšlený a prostě to trošku paskvil. Ale prostě na to programování interaktivních prohlížečích je to jediná volba, protože dostat do těch prohlížečů nějaký nový jazyk, kde se to naráží, prostě něco tam chce dostat Google, něco Microsoft, něco třeba Apple, takže není možné, aby si všichni domluvili a dali tam něco nového. Druhá věc je, že ten vývoj těch prohlížečů je zase jako docela pomalej, takže ještě na spoustě prohlížečů, běží, no, na spoustě počítačích běží nějaký Explorer 6, takže prostě tomu JavaScriptu se prostě nedá dneska vyhnout, nebo není jiná možnost. Že co s ním naděláme? Existují různé preprocesory, knihovny a jazyky, které vlastně se nás snaží odstínit, nebo snaží se ten JavaScript nějak vylepšit, nebo nás odstínit od toho, aby jsme se nedostali do nějakých problémů těch toho čistého JavaScriptu, toho jazyka. Že existuje nějak přes 40 knihové napsaných JavaScriptu, který ho doplňují o objektově orientovaných programování s klasickými třídami, lidským typováním a další věci, prostě, které to nějak vylepšují, aby tam byly nějaké věci, co tam třeba někomu chybí. Existuje přes 80 různých nástrojů nebo programů, které převádí vlastně kódy z jiných jazyků do JavaScriptu, abyste prostě mohli programovat v tom, v čem jste zvyklí. Převede se to do toho JavaScriptu tak, aby to tam fungovalo bez nějakých těch problémů, které jsme si zmínili, nebo dalších, které jsme si nezmínili. Jo, vzniklo přes 30 vlastně nových jazyků, který kompilovaných do JavaScriptu, které dřív jako neexistovaly, ale jenom tady z té potřeby, že vlastně že je těžký přímo v tom JavaScriptu nějak produktivně něco dělat, nebo prostě bez nějakých obtíží, tak kvůli tomu vlastně vznikají nový jazyky, který se zase snaží odstínit do těch problémů a plus vlastně spousta dalších nástrojů, takový přehled, že jsou tam vyloženě virtuální mašiny, kde
slabější kód z jiného jazyka. Přímo jako v tom prohlížeči. Ale snaží se lidi hledat takovýhle cesty. Zároveň prostě ten JavaScript prodělal prostě vývoj v tom zrychlení, že ty prohlížeče mají ty engine velmi rychlý a tam tam dělal právě takový věc jako virtuální stroje a interpretivních jazyků a ty na té stránce AllJS.org, tam je takový seznam prostě z těch věcí, co jsem tady vyjmenoval, čísla jsou z té stránky, vlastně je to takový přehled těch různých projektů, který ten JavaScript nějak jako modifikují, rozšířují a to se jako nebavíme o nějakých frameworkcích, potom co tady jde nad tím, no, že to je všechno takové jako low level rozšíření a pak samozřejmě v té komunitě existují ty různý frameworky a Meteory a Node.js a tak, které jsou o úroveň níž. No, to je prostě otázka, jestli někdo ještě programuje tím JavaScriptu, protože... Lukáš. Já dneska. Jo. A ty děláš třeba časem JavaScriptu? No jo, ale fakt málo, jako jestli. Takže prostě fakt... Lidi se snaží prostě, no, nevím, jestli znáte to nějak, pro nějaký jiný programovací jazyk, že by se pro něj byla taková prostě taky obrovské množství nějaký desítky až stovky prostě. Tonda! Rozšíření nějaký berličále. A jeden z těch nových jazyků je CoffeeScript, který vznikl právě z té potřeby. Jsem zmínil, že už jedu na kofein. Je to vlastně nový jazyk kompilovaný do JavaScriptu. Je vlastně ten kompilátor je napsaný v JavaScriptu a funguje vlastně, nebo dá se převádět jednoduše kód JavaScriptu do CoffeeScriptu a z CoffeeScriptu zpátky do JavaScriptu, což je taková, že pro ty lidi je to taková malá bariéra, že jsou je spousta jazyků, jako třeba Dart a jiné, nebo TypeScript a takový, kde prostě tohle tak snadno nejde. Takže ten má prostě nízkou bariéru toho vstupu z těch programátorů JavaScriptu a je vlastně 100% kompatibilní s JavaScriptem. Ať už se týká vlastně existujícího kódu nebo knihoven, různé jako jQuery a tak dále. A, takže prostě je snadný začít ten JavaScript, na ten CoffeeScript používat teďka kdykoliv prostě a zároveň s ním používat prostě existující knihovny, co jsou v JavaScriptu psaný nebo v CoffeeScriptu. A, takže prostě je to taková dobrá volba. Vlastně ten jazyk se snaží, nebo ta idea je dostat to dobré, co tam v tom JavaScriptu funguje dobře a dát to těm vývojářům a vlastně odstínit je od těch problémů. A má čitelnou syntaxi inspirovanou Pythonem a Ruby. A vlastně snaží se nějak jako zjednodušit, nebo zjednodušuje to ten kód. A vlastně Python a Ruby jsou jazyky, které no, třeba Python vyloženě je dělaný tak, že kód se více čte než píše, nebo prostě většinou se čte a mnohem méně se jako píše, takže je dělaný proto, aby byl ten kód čitelný, aby ta syntaxe byla jednoduchá a Ruby zase tam přináší nějaký další konstrukce. A ta syntaxe vlastně vychází z těch dvou jazyků. Takže kdo děláte, ať už Python nebo Ruby, tak CoffeeScript pro vás bude velmi, jako, velmi snadný na naučení. A ta úsporná syntaxe znamená zase kódu, vlastně v kódu. Stejný kódu JavaScriptu. A z těch vlastně těch jazyků nebo knihoven a nástrojů prostě, co řeší ty problémy toho JavaScriptu, tak je nejpopulárnější. Celkově je to vlastně vysvátý nejpopulárnější jazyk na GitHubu. To je vlastně tady stránka, jo. A jak si ho vlastně můžete rozjednat moc provozně, tak první možnost je vlastně spustit ho interaktivně prohlížeči, že si vlastně přidáte takhle nějaký JavaScriptový soubor do prohlížeče a už vám prostě bude živě interpretovat soubory, co jsou v CoffeeScriptu s příkladem Coffee. Jo, tady tam se nahraje jako script a on to prostě živě přeloží, což jako je dobrý třeba na nějaký hraní, nebo ne, ale
vlastně na to nasazení produkční, aby se to každému uživateli vlastně ten copy script kompiloval do JavaScriptu. Chcete si ještě něco naposledy dát? Tak aby se to každému uživateli ještě kompilovalo, třeba i k mobilu a tak, tak na to není úplně dobrý, ale je tady ta možnost. A druhá možnost je vlastně stáhnout si kompilátor z interaktivní konzolí a přes vlastně Node Package Manager. Nebo případně se to dá jako stáhnout taky jako z webu. Ale na ty JavaScriptové věci ten Node Package Manager takový standard, takže je to vlastně jako rozšíření pro Node, který vám vlastně přihodí do terminálu nebo do počítače program Kofi, který když ho spustíte jenom tak, tak je to vlastně interaktivní konzole, kde můžete zadávat příkazy v Kofi skriptu a on je provádí, ale používá se vlastně na kompilování Kofi souborů do JavaScriptu. No, čili, a ta kompilace proběhne u vás na počítači a na webu už vystavujete JS soubory, klasický JavaScript. A třetí možnost je vlastně součást toho druhého, to vychází z té druhé, že si prostě nainstalujete plugin do editoru, píšete copy scripty a automaticky se vám z toho přiložení se vám z toho zkompiluje ten JavaScriptový soubor, takže je to prostě strašně jako jednoduchý v tom Kofi skriptu něco dělat a vlastně to potom zpětně i z toho JavaScriptu přeinterpretuje a přeskládá do Kofi skriptu. Ano, existuje stránka. Takže z obou směrně. No většinou, když jako s tím Kofi skriptem začínáte, nebo typicky, když neumíte JavaScript, umíte jenom Kofi skript a máte nějak, najdete na webu nějaký JavaScriptový kód, který byste chtěli jako použít u sebe, nebo ale nerozumíte tomu JavaScriptu, tak existuje web js2coffee.com nebo tak něco, který vlastně ten je tam vlastně vlastně tam kus kódu JavaScriptu a on vám z toho tam na druhé straně vyplivne kód v Coffee scriptu a naopak umí převádět vlastně z Coffee scriptu do JavaScriptu nebo přímo na stránce vlastně Coffee scriptu, já to možná můžu. Když to uděláš tam a zpátek, dostaneš to samý? Právě, že ne. Je to pokaždé jiné. Pod ty to zapadníš. JavaScript rovnou. Takže to je jako na stránce kafiscript.com na webu si můžete vyzkoušet, že vlevo píšete nějaký kafiscript a vpravo vám z toho leze JavaScript a teďka ty nemám celý, ale je tam nějaký rán, že to můžete spustit třeba i a na stránce js2coffee.org můžete prostě to napíšete JavaScript a vám to přeloží do Coffee scriptu, ale nebo naopak, ale to se na to ještě dívat nebudem, protože ještě ten Coffee script neumíte. Hej Honzo, jenom je na nějaký nálko a myslím, že mají na 4 hodiny. Jo? Mhm. Tak, to je hodí. Honzo je tak půlce, takže... Dneska tady jedna starší paní za barem, jako, a ona vyhazuje dřív. Jako, nebo jako tak na 4 hodiny, jako na 4 hodiny. Já to budu zjistit, ale... Já radši počítají máš 4 hodiny. Takže jak se objevím 10 piv ještě a to půjde. Já takhle, to už to bude docela... On věří, že už je cvíklo. Máme tady nějaký vlastně kód JavaScriptu nahoře. A vlastně první, co uděláme, že si vyhážem středníky. Protože nikdo nepíše vlastně dneska asi jako ty skripty, či by napsal všechno na jeden řádek a potřeboval si to tam dělit s těma středníkama, kde vlastně končí, jako když ta jeden příkaz začíná jakože další řádek. Oši, máme 10 minut na nic. Takže středníky na konci řádku jsou prakticky zbytečný. A takže prostě vyhážem pryč. Jako druhá věc, vyhážím ty kudrlinkové závorky, takže pokud programátor není prase, tak odsazuje, a když odsazuje, tak potřebuje ty kudrlinkové závorky, aby tím vlastně rozlišil bloky kódu. Takže
není potřeba, aby tam byly ty závorky a člověk prostě musel psat hromadu znaků navíc, který prostě stejně jsou potřeba. Další věc je, vyhodíme ty vary, deklarací proměnných, protože ten, jako ten kompilátor, pokud ho napsal, ten kompilátor prostě to pozná, co je proměná, takže není důvod, aby mu to museli nějak jako říkat přes ten dva. Tím, že u toho JavaScriptu ještě takový globální proměn. No to je vždycky globální kontextu tohle. Záleží asi na metrin bary. No, na svůj definitivní bary menu prostě. Já myslím, že on to tak... Honzo, já nevím, jestli takovou nekecám, ale já mám pocit, že když si definuješ jakoby proměny, tak on vždycky dává jakoby na první řádek jako global, nebo jako na první řádek dá var a vyjmenuje všechny proměny, které se jakoby v tom ten kódu objevují. Ne, no, on je globálně jakože v tom... Myslím, všechny jsou jako... Všechny jsou lokálně. No to vím a nedělá to náhodou takhle on defaultně jako kapí script, že by ti to dal na první řádek? Ne, nedělá globálně. Dělá to v tom scopeu, ve kterém je. Ale JavaScript ti to dělá taky, že když napíšeš kdekoliv ve funkci, tak to platí jenom v té funkci, ale když to napíšeš někde na konec, tak se na tom, tak to vlastně on... Tak to platí od začátku. Já totiž mám pocit, že fakt kód kompilovaný kapí script, on začíná var, a seznamem proměn. To jo, ale vždycky ale... v rámci té funkce, kde no. to... Jo, jako drží na skou. Dobrá. Tím mám vždycky největší problém. Je v JavaScriptu, myslím, že není... V JavaScriptu, když není ten bar, tak ona je globální, ne? No, tam myslím, že prostě, když tady... Když má staníček, ten článek, uvažíme si proměnné, ne? Když tady zapomenete ten bar, tak si se stane to, že vlastně zadefinuje tu proměnu bar jako globálně, že platí v tom menu, kde se to vyšší. This? No, this, to bych, jo, this. Jo, jasné. Tím bych si nezačínal. Ale to je to, že vlastně ten JavaScript, teda ten copy script za vás dělá to, že ten var tam jako když doplní automaticky sám a vždycky ho doplní tak, aby ta proměna platila v tom lokálním jiným prostoru, abyste si nedefinovali nebo nepředefinovali proměny jako globálně. Má to něco jako globál, jak bych to chtěl pomyslně. Tak si můžeš si jako nadefinovat jako nad tím a tak to tam použijíš. Přirozně si napíšeš prostě na první řádek svého kódu. Nebo můžeš window.jméno a hodíš si to jako do window, protože tam všechno globálně. Vlastně nejsi schopný vybavit tu situaci, při které to člověk potřebuje, ale vím, že v Pythonu je právě taky globál. To je to důvod, že tam třeba to chcou... Aby si ho změnil. To je to výjimečně. No, aby ho změnil. Já jsem to v Pythonu použil asi jednou. Jo, já taky, já jenom vím, že to tam je. X let a... Globální proměny jsou antipatény. No, já tak snad ono to jako vychází vyloženě z toho. No, že ty mení prostory, že když tady mám ten, to full definovaný tady okolo, tak který se k němu dostanu. Jo, protože venku, ale když budu mít tady bar, tak tady už nebo nad tím, že ten bar nebude a je to nějaký takový přirozený, kdyby to asi mělo fungovat, no, ty mení prostory. Potom ještě vyhážeme závorky, protože třeba tady v tom ifu není potřeba tam dopisovat závorku, ale tady to je taková věc, třeba pro mě osobně trošku kontroverzní, že tady to vychází z toho Ruby, tam je to krásně vidět u toho alertu, prostě že jak se to vlastně změní tím, že se ty závorky vyhážou, a pro mě osobně je to třeba blbě čitelný, ale důležité je, že tam můžete psát, že nemusíte jako držet tu syntaxi, ale základní syntaxe toho copyscriptu je, nepíšte ty závorky, kde není potřeba, ale musíte se to prostě naučit číst, co tohle znamená, no, tady ten řádek. Ale platí to, že sice nemusím tu závorku napsat tady okolo toho, ale jo, kde volám ten matfloor, ale tam, kde volám nějakou funkci, která vlastně nemá žádný argumenty, tak žádný argument, tak tam ty závorky musím napsat. Ale u toho posledního řádku v tom kódu, jak je ten alert, to jsou takové jakoby hraniční případy, kdy člověk jako neví, jestli ten alert udělá jakoby ten mat floor a pak se tomu bude snažit přičíst jako číslo 11, nebo co to tam má. No, to násobit, násobí, no. Nebo násobit. A nebo jestli to vezme celé, to právě... To je prostě, to je věc, kterou rubistí nějakým způsobem si
tvrdí, že ten Arabicore je strašně čitelný, to jim připadá strašně dobrý, takže... Podle mě člověk musí přesně vědět, jaké jsou čeho priority, ano. Teprve může. Hej, ale jsem... Jako Python programátor bych si asi probal. No, ale jako Python programátor to tam může psát ty závorky a já právě... A i v tom CoffeeScriptu je píšu. Já prostě, když mám funkci, tak to dávám do závorek. A já ji právě nikdy nepíšu, protože někdy to prostě fakt není třeba. Typicky, když loguju, konzole log, něco, tak tam ta závorka je prostě navíc stejně jako ty kudrnaté závorky. Jo, a takže to je případ o případu. A třeba jenom jakoby pro doplnění, jakoby té, kdy závorkovat a kdy nezávorkovat, tak vychází nějaký podcast, je koncertem čerstvě, jmenuje se to myslím Bruce Kódu, nebo tak nějak, a byl tam ten... já nevím, jak se jmenuje, Ricky Friedrich, který prostě CoffeeScript má rád a říkal, že zrovna v tomhle tom jako to nechává na citu toho člověka. Že prostě, stejně jak říkal Honza, jo, vy tam nemáte povinnost psát, ale když to tam nenapíšete, tak si musíte být jistí s tím, co to udělá. A pokud to toho nemáte, tak je tam lepší jakoby přilepit. Takže jakoby on vás jakoby takhle přímo netlačí v tom držet nějakou úplně striktně nějakou syntaxi, nechává tam nějakou volnost. A je na vás, jestli jste lenivý, nebo prostě si to dokážete přečíst i za půl roku. Jsou situace, které prostě třeba ten poslední řádek, tam bych tu závorku dal, protože bych nevěděl, jestli se k tomu alertu nebo vynásobí ta jedenáctka, co tam je, nebo jestli se to udělá pro ten vnitř, pro ten matflow. To bych já fakt jakoby nevěděl po půl roce, nevím, jak to fungovalo. Ale jakoby zápis, kdybych místo alertu napsal konzole.log a řekl nějaký řetězec, tak tam ty závorky prostě být nemusí, protože tam se k tomu nic dál jakoby nepřičte nebo nic neděje. Takže to je jakoby ocitu toho, kdo to píše, no. Uznal si tě priorit. Ano, on co, mě to vždycky buzeru, není rady, ale ruby. Ruby, no, není ruby. Kafi, ale kofi. Je to možné. Ale pokračuj. Potom vyhážem ty magické rovná se. Použijem vlastně jenom dvě ty rovnítka, který CoffeeScript automaticky převede na tři. Takže všude používá ty tři, kde je ta jasná typová shoda. Že ty dvě jsou úplně jako k ničemu, nebo jsou pro ty neprogramátory třeba, ale když chceme používat všude ty tři, tak aby se všude nemuseli psat tři, tak on převádí ty dvě na tři a ty dvě tam vůbec jako se s nima nepočítá. A taky je to šílený sčítání řetězců, s proměnýma se ruší tím, že vlastně přidává zrady tady takovou syntaxi. Máte vlastně takový placeholdery, takový template, jak dostat proměnný do stringu. A s tím, že tam nemusí být jenom proměna, ale můžete tam napsat i kus kódu, kdybyste chtěli. Ale to je jako dobré, fakt tohle je úplně boží. Jako, fakt je to parádní věc tohleto. To normálně... Já se na tom vidím, tak je to super v tom, že nemusím opakovat, že vlož mi prosím tě tady... Hej, podívej se na ten řádek prostě v tom prvním bloku. Alert, fu, něco plus, úvozovky plus, něco plus, něco, jo, jako to. A tak napíšeš jako dvojité úvozovky, tam to špatně v CoffeeScriptu, že dvojité úvozovky jsou uvnitř interpretované přes ten hash a složené závorky a v nich můžeš mít cokoliv, buď to proměnou, anebo nějaký další prostě kód. A tohle ušetří ty vole tolik řádků, jakoby kódu. To je... To je moje top ten jako vlastnost. Až to funguje jako s jednoduchýma, tak to funguje jinak? S jednoduchýma, když dáš jednoduché úvozovky, tak je to normálně řetězec a ten nebude interpretovaný. Kdyby ti to vypsal, tak jak jsi to tam napsal. A to už máme takový screen funkce. To jsou takové matra, že v tom případě? Ani ne. A můžeš se takhle smořit. Ne, to prostě ty očekáváš, že každý ten výstup, co jsou na těch složených závorkách, ti vrátí nějakou jakoby stringovou hodnotu a je to náhrada za to uvozovky něco plus nějaký výraz plus uvozovky něco plus nějaký výraz plus uvozovky něco. Tak jo, a my se dostáváme teďka nějakým podrobnostem, co se týče Java toho CoffeeScriptu. Jak se nám vlastně připisují nějaké další věci, nebo to je tam ještě jinak. Základní věc je tam, že vlastně funkce se zapisují jinak. To se není ten var a místo function se používá šipečka. A vlastně jde taky o to zjednodušení, zrychlení toho zápisu. A nepíše se return, jako můžete ho psát, ale není potřeba, protože tam vždycky se ta funkce vždycky vrátí ten poslední řádek nebo hodnotu toho
výrazu na posledním řádku, což mě taky jako přijde takový divný, ale pro nějaký pro lidi, co třeba víc programují funkcionálně, tak je to třeba plně přirozený. Ale já často mám taky ten pocit, že ta funkce by neměla jako nic vracet. Jak si říkají, no, tak no, právě tak vždycky dávám return 0 nebo tak něco. Hej, ale to funguje jako přitěžování a podle typu, co tam dají. Ne, to může být jako nejvíc. Jako tohleto se dá použít, ale prostě musíte se uvědomit, že to je jakoby, že priorita tady je pozice. Kdyby já tam prostě vyplnil nějaké argumenty, tak se berou podle pozice, ne podle toho jména. Uvědomit si, že JavaScript není CoffeeScript, neumí keyword argumenty ve funkci. No, ale to je třeba problém jako spíš nás, když děláme v Pythonu a jsme na to zvyklí, než třeba jako lidi, kteří dělají v jiném jazyce. Já si to jako tam asi blbě, ale v podstatě, když bych tam měl tři ty proměnné, no, přidal bych jenom dvě a obě bych jako... Tak je to první a druhá. Tak je to první. Takže vždycky, to úplně za každé si. Jo. A co když tam mám dvě a přidám tři? Tak nic, tak to třetí se sežere, jako sežere, ale nikdy se tam neoprojeví. To je jako on ti nezahřve, jako nějakou projde. Projde všechno. Yeah. To je pro lidi. Já vlastně pro lidi. 10 dní. To není C-Sharp. C-Sharp by to nahrazené tím přitěžování, ne? Ale to bylo jako v jednice, ve dvojice, ve dvojice. Honzo, 7 minut. Ve dvojice, ve dvojice. Takhle se definují zase objekty, jenom deklarujou, tím, že se vyhážou ty udrlinky a tam musí se psat čárky na konci. A zase tam platí to odsazení. A myslím, že ty čárky na konci jsou vlastně můžete tam klidně napsat. A nevadí, když tam je nějaká navíc. Klasicky v JavaScriptu, když tady máte čárku a kdybych ho napsal ještě tady, tak to vyhodí error. Což mě vždycky jako strašně jako štvalo, protože co zvykle klasicky na každý řádek, když pak něco kopíruju, vkládám, tak chce to mít všude. Ale JavaScriptu prostě na konci to být nesmí a to trvá. Takže v tom CoffeeScriptu nemusí být vůbec, anebo můžou být všude klidně, nebo může být jako kdekoliv ta čárka. Když zase jak jste zvyklí, tak si to můžete používat. CoffeeScriptu. S tím, že stejně máte deklarací polí, zase tam čárky takhle musí být, že jsou a na konci není. CoffeeScriptu být nemusí, ale taky tam můžou být všude. A u toho numbers musí být? Tady? No, ještě to na řádku. Když je to na řádku, tak jo. Ale může být tady na konci. Jako tady. Tak ty čárky. Jako kdybys tu mezeru jenom ne. To je v C-Sharpu prošlo. To je prošlo v C-Sharpu. To je mohle asi hodně blbé čitel. No záleží jak dlouho máš ty řetězce. No právě, to jsem dělal. Můžeš to dělat na řádku, můžeš to dělat na více řádku. Záleží na tom, kdy zase. A tady vlastně jenom kopisky nějak pojmenovává, nebo vlastně tohle transformuje ty operátory, který používá, přidává jako operátory pojmenovaný jako is a isn't a not a and, or. Ale přirození, co vlastně třeba v Pythonu je to běžný, že nemusíte psat nějaký ampersand, ampersand nebo pipa, pipa. A je to čitelnější fakt, jako, že... V PHP funguje oboje dvoje, or prostě... Ale jako čitelnější si myslím, že fakt jako or a and, jako, že prostě pro lidi, kteří... Přesně, to už mělo Delphi. No, přesně, tak teď to máme taky. Ale třeba jako v PHP to máš taky, to máš dvě pipy nebo or a funguje to prostě... Vlastně... Máme jenom 4 minuty, takže nezdržujeme. Že tady klasický if základní, spíše vlastně takhle bez těch drobinek a tak dále. Ale možnost se mnou bezkrácené podně s ním vedle na řádek. Už tam využijeme klíčový slovo den. A... Nebo se dá se jako přípona. Ale mají tuto funkci, pokud platí podmínka. Takže je to tak... Finální operátor. No, to je taková hodná forma. To je vlastně jako finální operátor. První věc zápis. Takže pokud je dutý, tak vybráme ale jinak špatná. Což to vlastně myslím důležitě překládá jako ten kardální operátor, nebo ten otazník a dvítečka, nebo jak se to píše. Taková ta šílenost, ale tady prostě je to čitelný i pro lidi, co neví, co znamená ten otazník a první věc. Třeba
vlastně cykly, klasika, cyklus C-čka. V CoffeeScriptu vlastně se dá na range nebo jako na rozsah se dá psát tímhle způsobem, že se pochopitelně jednodušší a vlastně pro třeba procházení pole, kde vlastně to musíte prostě nějak přes historický C-čko vlastně prostě to projít přes indexy. A to dá tím jiným, ale to někdo použil už. To je v nových prolížečích zase. Neskoušel jsem to všechno. Tam nějaký for each? No for each je, ale vlastně není jako všude, no, zase. Ale v CoffeeScriptu prostě tam přidávají in, který tohle řeší jako přirozeně, jako třeba Python nebo... For each. Je to for each, no. Akorát, že ono většině případů člověk potřebuje ten for each. Vypadá, se to jmenuje jenom for. A ten číselný, co byl předtím, tak ten člověk potřebuje jako málo kdy, ale pracuje stejný způsobem, no, že jakože ten zápis je stejný, akorát místo nějakého seznamu, je tam jako seznam čísel nebo generátor seznamu čísel. A dá se to celý vlastně jako na řádek, že vlastně voláte funkci. Tohle je takový zpávětní k tomu předchozímu zápisu. Takže zavoláte funkci na, na každý item. A což nás dovádí Cross Comprehension, nevím jak se vyslovuje správně, kyšlený slovo, ani nevím jak se dalo přeložit. Comprehension. A kde vlastně tím zápisem vlastně použiju jako map nebo na všechny prvky z tohohle seznamu do pole aplikuju nějakou funkci a vrátím to jako zase jako nový seznam, vložím nový chart, nebo můžu udělat to stejný s tím, že tam vložím ještě podmínku a což nám vlastně jako jsou věci jako když z funkcionálního programování map a filter, kde vrát mám nějaký seznam, něčím ho projedu a vypadne mi z toho nový seznam. Což je vlastně strašně užitečná věc. A Python je to běžný a já bych si třeba dokázal představit, že bych něco s tím JavaScriptem dělal nebo z nějaký, že bych programoval v nějakým programovacím jazyku, který tohle neumí. No, že prostě psat tady tohle nějakýma forama, strašná otrava a dá se jednou vše napsat takhle na řádek a... Funkce má, to a stávám se ke konci. Vlastně CoffeeScript přidává slovo class, klíčový slovo class. Jo, a vlastně JavaScript sám o sobě je má vlastně objekty, nebo je i objektově orientovaný, ale objekty tam fungují přes prototypy, což nejsou vlastně klasické třídy, jak to známe, nebo funguje to trošku jinak a pro spoustu lidí je to jako těžká bariéra se to naučit. Tak 10 dní. Prototypu, to dědičnost. A samo sobě to není blbý, ale vzniká prostě strašně moc různých knihoven, které přidávají nějaký bohatší objektově orientovaný programování do JavaScriptu. A CoffeeScript tam přichází se svýma klasema, kde vlastně definuje si nějakou třídu. Je tady speciální metoda konstruktor, která nějak tam dělá nějaký šlený věci s tím prototypem, to tak, a který si definuje třeba nějaký, definuje si nějaký argument, ne, jo, argument. A co to teda udělá ten konstruktor? A ten konstruktor vlastně prázdné tělo. Při vytvoření vlastně třídy tak vytvoří jako objekt, který má atribut, tak atribut name. A s tím, že to, co je vlastně s tím zavináčem, tak to jsou to je taková zkratka pro this nebo self, nebo to znáte z jiných programovacích jazyků,
že to je vlastně atribut té třídy. To udělám už sám. Jako alternativa toho, alternativa tohohle, toho druhého řádku je, že by si na třetím řádku měl zavináč name rovná se name. Kdybys neuděl ten zavináč. A můžu tam dát jenom zavináč, že bych se tady nevpádal. Používal to jako to stále, to můžu stále do ty. Můžu to kusit, no. Takže by se ten name po měsíci bys nevěděl. Dělá to, že ten strukturu dělá. No, no. Já se nevím. No, toto je vlastně ekvivalent toho, co bylo na tom předchozím slide. Jo, že, ale tím, že, ale prostě vytvoří automaticky ten atribut. Jo, to a ta minus větší, to má pak jaký význam, jako... To je jako funkce. Funkce. To je jako, když... Nevím, ale bych čekal něco zatím. Jsou složené závody. A když tam nic není, tak to je prázdná, prostě pravdě to, jako, že nedělá nic. A tam vlastně to dvojitečkové pojmenování, že když se to je to divné, bavili o funkcích, ale čeho času se tak hodně. Normálně funkce se vlastně definují přes to přes rovnítko, ale když to jsou metody té třídy, tak se tam používá dvojitečka. Když tady definuje nějakou výchozí metodu move, která vlastně použije ten atribut name s nějakým s tím parametrem meter zase z toho vydal z toho nějaký alert s tím, že vlastně tam funguje dědičnost taková primitivní jednou dňová nebo jakože můžu mít hada, který snake, která dědí z jedné tři jako dědí z toho ale může to tás, a můžu to potom použít které jsme se bavili, že ten křížek a co tam do těch podrvěnek. Můžu tam použít i to name, že bych to neměl jo, blízko. Jo, jo, jo. Jo. To možná by bylo i lepší. Nějaké modifikátory přistupuje, že jsem chtěl jít tam. Tady to je skopírovaný s tím, můžu použít takhle. Co tady jako nejde dobře, co jako v tom objektovém programování nefunguje, tak ten super, že Honzo? Jo, to jako funguje dobře. Honzo funguje? Honzo byla z toho předchozího. Je to odřazené třídy, ale co tam nefunguje moc dobře, nebo je to objektový programování strašně primitivní, že vy tam můžete mít jenom jako když v té dědičnosti prostě jenom přímou linii. Jednoho předka. Jenom jednoho předka, nefunguje tam prostě více násobná dědičnost, tam ty věci prostě nějaký pošadí a... Ale, no, ale jakože třeba nějaký, člověk si třeba nevytvoří nějaký mixin, jako mixin třídu, kterou by si naházel. Je to něco jako interfejsy třeba? No. Na to má veřejný, jako co budeš vydat. Ne, to je to všechno veřejný. Ale tak na kofi skvělý měli jenom, než jsme jako ty dělali, tak nikdy se neřešilo, že bylo nějaké rozhraní veřejné i které soukromé. Ne, jakože když vezmeš interface, tak to je to veřejné. Čekrát definoval obvinčnost. Když jsem definoval objekty v C, tak vždycky definuje objekt jako interfejsu je to, co je veřejné a co máš mimo to, tak to je soukromé. Tady všechno, co je, tak je dostupné zvenku. Jakmile z té klasy, kterou s kterýma definujeme, uděláš objekt, tam se neřeší šáhne, ne, to se vůbec neřeší. A to třeba v TypeScriptu jde? Je to možné. Akorát, že to jsou takový obskurt. Obstrukce pro ty programátory, co to bylo s tím pracovat po vás, že... No, ale jestli to je záměr, jako... Ne, ale bavíme se o tom, že to vychází z JavaScriptu, z desetidenního, který to prostě přirozeně nemá. A všechny tyhle ty mechanismy, které se o tom bavíme, tak jsou jakoby funkční jako v jiných prostředích, a snaha dostat je tam, je jakoby snaha dostat něco vnějšího dovnitř. To prostě z přirozenosti nejde. Ten interface v JavaScriptu je vlastně jako kdyby je. Ty, co tam použiješ v tom JavaScriptu, v tom kódu, ty si vlastně tak definuješ ten interface. Jo. Dá se to tak pojmout, že já jsem taky hledal nějaký interface, ale, nebo nic tam takového není, ale ty si definuješ ten interface nebo ty metody, jaké tam použiješ v tom kódu, jestli mě chápete. Že já zavolám tu třídu, zavolám nějakou metodu té třídy getName, tak předpokládám, že vlastně ten objekt, u kterého volám tu metodu getName, že prostě tu metodu bude mít. Jo. A pokud ti tam dáš objekt, který tu metodu nemá,
Tak vlastně... Platíš, on nevratí undefinant. Je jasné, že nad tím jakoby neobjektivním JavaScriptem je jakási objektovaná stavba, ale jako neposkytuje všechny prostředky to, ne, to, nejí, to, nejí, to, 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 převoditelný tam a zpátky z toho, že vás ale to řeší to určitě jako si ale jakoby není to, není to jakoby to jakoby není problém CaffeeScript, to prostě fakt už na začátku to tam není. Jako to už já vlastně prostě to jde. Jako derivátní metody? No, když si jakoby... Ale nějakou obskursi jakoby, není obskursi. No ty si jakoby v konstruktoru si nadefinuješ, co chceš a vrátíš jenom jakoby to, co chceš, aby bylo public. No jako jde to, ale prostě těch... To nevím. Máš konstrukční function. Rozšíření no, máš JavaScriptu. No, když máš konstrukční funkci, tak... Jako v tom prototypu. A některý to řeší tak jiný. Nemusíš to prototypu. Uděláš normálně funkci, která používáš na vytváření objektu. A já nevím, to tam je, když tam dáš... Jakože dynamicky to musí napíš nějakou... Ne, ne, ne. Vrátíš jenom to, co jsi, aby bylo... Co nedáš, když dáš, ty tam musíš napsat this, tečka. Jo, ale to už zabudí. U čeho nedáš this, tak vlastně to je hodně privátní metody. To se řešilo, ale není to podobné, jak se řešily ty pluginy, že máš prostě nějakou anonymní funkci, vnímáš nějaký jmenný prostor, s tím si pracuješ na venek, vystavíš třeba... Jo, to je jenom jiný způsob. Jo, ale je to takové prostě znásilňování nějakého mechanismu na něco? Tohle to je to stejné, jakoby JavaScript nemá třídy, tak to taky znásilňuješ. On má jako ty prototypy. Ale tak to je znásilňování na druhou. Dostat do třídy ještě něco, co tam jakoby přirozeně asi není. Jako těch rozšíření toho JavaScriptu jsou desítky a určitě jsou takový, který prostě mají interfejsy a tak dále, nebo prostě TypeScript, mají specifické typy třeba. Když si řeknete, že tohle taky nejde odpad, ale dokážou to lidi. Takže prostě... Ale pak už je to asi jedno stejné, že? Ne, TypeScript je docela šikovný v tom, že jakoby TypeScript, to, co jsi tady ukazovali, jako že jsi psal jakoby v kofi syntaxi, tak píšeš v syntaxi JavaScriptu, jako když ti není protivná, jak někomu třeba je, tak jakoby, no, tak píšeš tady tyhle ty věci jakoby v JavaScriptu, ale tam třeba přidávají tu class, takže normálně jakoby v JavaScriptu, jak si jakoby zvykli, napíšeš class, on ti to ti z toho jakoby udělá, on ti z toho udělá jakoby to, co si oni představují pod klasou a používáš to jako klasu. Zároveň ti to tam přidává jakoby tu typovost. Že ty můžeš přitom, když definuješ jako nějakou proměnou, tak můžeš říct, jestli to bude integer nebo něco takového a on ti to potom hlídá. Je to proto, aby to Visual Studio mohlo fungovat víc. A myslím, že jsme tady jako několikrát pěkně zmínili, že nebo si děláme srandu z toho, že za 10 dnů se nedá napsat nějaký jako dobrý programovací jazyk, což nemusí být pravda. A existují prostě nějaké teorie, proč ten JavaScript vypadá tak, jak vypadá. A jednu z nich vám chtěl tady ukázat na závěr. A mám tady jako nějakou sérii vlastně fotek vývojářů jako nějakých populárních programovacích jazyků, jako známých. John McCarthy, který napsal list v roce 1958. Myslím, že Denise Ritchie, ten vlastně spoluautor C, který má nějaký šílený jméno zase, který mi vysloví na spoluautor C++, který dával rozum autor Pythonu, tedy James Gosling, autor Chubby. Pane, je to samý, ne? A tedy Brandon, autor JavaScriptu. To je hloupé. Já nechal se nám zbratku, tak to není kompletní. Je to tak, no. Ty dobrý jazyky. Dobrý mají fousy, no. Autor dobrých jazyků mají fousy a Brandon fousy nemá, protože vznikla z toho nějaká teorie, budu fousy mají design programovacích jazyků. A kdybyste si na to třeba zpracovat diplomku, tak je to určitě zajímavý téma. To je jenom pár dalších příkladů z oboru. Si to jste prostě fousing.